už. Počem. Ty, já jsem nebyl rozhodnutý až tak. Co? Já jsem nebyl až tak rozhodnutý. Tam pojedu, ještě jsem uvažoval, že mi pole zapsal do rady. Ne, vole, ty povín. Ty vole, jedno pivo. Už mě dozadu dělat. Jezdíš už normálně? Třetí den. Nebo teprve začínáš? Třetí den. A máš kurzu. Čo, oni to jedou fakt sprintem, vole. To není možné. Pěkně, kluci, pěkně. Byl to lasák? Jo, už. On vypadá tady, musím. Jo. Co tě schvátilo za konec? Kurva, jako si chřipku mám, vole, a kašlu a smrkám, pičo, 2 dny už ležím na Vodafonu. 3 dny, ve středu, vole, mě to schvátilo a ve čtvrtek, pátek jsem léžel. Dneska, ty vole, jsem propotil, vole. Jo, já jsem to koupil, 8 dní jsem se nemohl pamatovat. A říkám, měl jsem na poslední vole tu horečku. Já ani horečky moc nemám, vole. Možná zvýšenou teplotu, jenom lehce, ale kurva, mě se tak mizerně cítím, vole. Do 38. To je ještě pořád hraju hokej do 38. Když jsem to tež tak dělal. Piče, to jsou. Oni to jedou tím kopec. Střední zádu, pokud mají 2. Pojď! Velký. Pěkně, kluci, pěkně. Má jenom jeden. Kasíč je tak připravený? Co? Kasíč je tak, já říkám, ale kasíč je tak připravený. Nevím, jde to zkusit. Takže já jsem říkal, já už mám ty jeho. Dobře, kluci, dobře, pěkně vám to šlape. Pojďme! To 82 tam moc nejedu, že? To trénoval. Kurva, ale kurečky to trénoval. Všichni tam jedou na ty bobny, to jsou čilenci. Jedem! No, pojede Kasič, vole, taky budeme mít času na zaostření a chcíp. No, vlastně konečně. Holka chodila s tím Hanzenem, s tím ten první 20 na světě na silnici. On tu aj bydlel. Kolik, 20, že projela? Ani ne. To chtěl nahoře si dát kameru a když to tam postavil, jestli to chtěl dát na YouTube, tak porušil autorská práva. Fakt? Udělal. Kdyby to tam hrálo na to, tam mám mikrofon zapli. Pěkně, pojďme! Ty tam jedou na ty bobny, vole. Takže teď už se to bude vracet jakoby směrem zpátky? Jakoby to tak otačilo. Tady je
Premie na hodinu, víš. Hlavně než tu kasíč projede, tak už vole, Vlasak bude v cíli. A je vůbec přihlašen. Jo, byl, díval jsem. Jo. Neunikl ti? No on by se ozval, víš? On vidí kolem, on má čas plno. Je pravda, že si jich moc nevšímá, no ale... Rohan a Hrabovský, vole, ty vole, kam tady dělají? Teda Rohan a Křížek to tady dělají. No, jede Hrabovský. Jde. Teď. Ivo, minutu před tebou je Křižák a půl minuty Rohan, takže přijdej, zkus to. Oni jsou v kategorii jeho, no. Jsou v kategorii a oni tam Malorku teda celou jaro, vole, ale... A on nebyl nikde, no ale jezdil. Si myslím, že těch 15 má a jemu 15 stačí na to, aby vítězil. Jako letos 15? Jo. No, já mám 650. No to jo, ale tak oni zase jsou Stejně jinde. jsem chcípak, Jsou vole. jinde, vole. Zdar. Ahoj, ahoj, makej. Šimane jezdí. A on je starý 40 minut, bude vyhýbat. On nevyhraje. Naběhne až do 50, jo. Si dají Kolik má roků? On je 60. No. No teď mě prdeli, že to je. Těch 40 už je čím dál víc. Dobrý, Baro, bravo, výborně, nebudu auto. Jsem kurva mohl stopovat, že? První. Nebude mít asi ztrátu. No a ti to potom najdu na kameře. Výborně, jedem. 20 minut tady bude mít. Počítám, pokud se nesoustředím někde moc. To je takový ten střed, že? Teďkom asi. Hodně dobrý střed. Kasík má bílé triko special a Bachor až pořídítka asi. To je, to má takto přísně tady, ten nepříjemné tady, že jdeš nahoru dolů. Vem, že ještě mojí nejde. To je všechno lepší. To je všechno lepší. A to jsou takzvané vánoční hvězdy. Někteří ani nevypadají jako citlivci, někteří mi vypadali prasata. Znáš historii, víš, tohle jak to mají. Si jezdili za mladá, tak jim to stačí, tak OK. Čáku, jeď. Čalinory. To je v mojí kategorii na bední části. Tak vím, že to jsou ještě hodně dobří borci. Kolik je hodin, papu? Za 7:1.
protože není batičko. Neboj, o to budeš lepší v příštím závodě. To by tě zabilo ten závod. Tak. Právě, dáme. To je první moje. To je první moje, tady vidím. Jak to je? Zajděroval. Já bych to nesmíval, jak tady sní. To houta? Aha. V Maroku. To v tom modrém? No. To musíš to dělat po 15. Musíš to dělat po 14 letech. Sucha, no. Kdo vede, Lasák? Jo, jo. No, Ještě s to někým tam zaletěli je. jak vlaštovky.